naším analytikem Markem Pokorným shrneme, co nového na finančních trzích. S Martinem Luňáčkem si představíme spoustu zajímavých novinek na portu a představíme si dalšího kolegu z našeho portu týmu. Tak pojďme na to. A co se děje na finančních trzích? Dnes probereme s naším analytikem Markem Pokorným. Marku, ahoj. Ahoj, Ondro. Tak Marku, co se děje na trzích? Tak Ondro, v květnu byla nálada lepší než v dubnu. Podívali jsme se na nová maxima, index S&P 500 v USA vzrostl o 5% a překonal hranici 5300 bodů. Podobná situace je v Evropě, kdy evropský index Eurostoxx 50 překonal hranici 5060 bodů a přiblížil se vlastně té hranici, kde byl před 24 lety, kdy jsme vlastně tady měli dotcom bublinu. To bylo způsobené vlastně tím, že inflace v Americe konečně začíná mírně klesat. Zmínila se tedy pouze o 0,1% bodu, ale důležité je, že vlastně klesala a trh to ocenil. Naopak Japonsku se nedařilo, index Nikkei 225 se snížil kvůli tomu, že vlastně japonská ekonomika vykázala slabší známky než co v předchozích kvartálech a japonské HDP tentokrát o 0,5% vzrostlo. Co je v Japonsku pozitivní, že se daří poměrně hodně vývozcům kvůli slabému jenu. Například Mitsubishi Toyota má velké zisky kvůli tomu, že vlastně za jejich výrobky dostane víc peněz. Mm-hmm. A moje oblíbená otázka, co tě zaujalo na finančních trzích? Tak tentokrát mě zaujaly dvě věci. První z nich je Nvidia, která vlastně reportovala své výsledky hospodaření. Ty byly poměrně velkou otázkou, protože se spekulovalo, jestli dokáže naplnit velká očekávání investorů. Nakonec teda dokázala, akcie vzrostly o 10% díky tomu, že překonala výnosy byly velmi nad očekávání a zisk na akci také. Další věc, která pomohla růstu akcí, bylo očekávané štěpení akcí 1:10, což znamená, že pokud teda nyní akcie se pohybují okolo $1000 za kus, tak v příštích měsících se budou pohybovat okolo $100 za kus, co by mohlo ještě více zatraktivnit zájem investorů. A další věc, že Nvidia ještě zvýšila kvartální dividendu z nějakých $0.04 na $0.1. Pojďme se teda podívat na tu další věc, to jsem si vybral Čínu. Ta vlastně v minulých měsících vykazovala známky poklesu a ekonomice se nedařilo. To už momentálně moc neplatí. Číně se začíná více dařit. Jsou ty důvody takové vlastně pofidérní, akorát teďka vlastně Peking oznámil, že bude podporovat Čínu nějakými různými penězi, bude podporovat akciový trh. Uměle sice trošku, ale vlastně na to se nehraje, ty akcie rostou, takže ty zahraniční investoři tam teďka momentálně proudí. A druhá věc je, že Čína momentálně hodně bojuje proti nemovitostnímu sektoru, snaží se ho zafinancovat a vlastně snaží se ho vytáhnout z popela. Mm-hmm. Tak Marku, díky moc. Díky, Ondro. Co nového v portu si dnes řekneme s Martinem Luňáčkem, který má v portu na starosti produktový vývoj. Martine, ahoj. Ahoj, Ondro. Martine, co jsme za poslední dobu na portu vylepšili? Tak naši klienti, kteří využívají mobilní aplikaci, si mohli všimnout, že nově v rámci mobilní apky lze už i zakládat vlastní strategie. To znamená ten produkt, kde si člověk skládá investici sám, ať už se ETF, potažmo s akcí. To byla jedna z věcí, která kvůli tomu, že je to poměrně dost nastavování, není to úplně jednoduchý, tak v té apce dlouho chyběla. Nicméně tím, jak naším cílem je tu apku postupně vylepšovat a víceméně ji přibližovat na úroveň webu, tak jsme rádi, že tam teď máme i tuhle funkcionalitu, ať už pro ty, kteří si chtějí tu vlastní strategii pozměnit třeba v průběhu času, vyměnit jedno ETF-ko za jiné, tak pro ty, kteří si chtějí založit strategii novou, tak dneska už to zvládnou v apce. Pokud to tam ještě někdo nevidí, doporučuji zaktualizovat mobilní aplikaci a pak už to tam najde. Mm-hmm. Bezva. A na čem v produktovém týmu pracujete teďka zrovna? My se teď v poslední době v rámci produktového týmu zaměřujeme na vylepšování hlavně té klientské zóny, to znamená té zóny po přihlášení, kam se dostanu. Ať už v mobilní aplikaci, tak i v tom webovém rozhraní. V podstatě největší pozornost naše je teď upřená na takovou tu výchozí stránku, kam se dostane člověk po přihlášení na ten souhrn, který bychom chtěli udělat trochu možná přehlednější, kompaktnější, ale i tam přidat další informace. Jednak bychom chtěli být víc průvodcem pro ty lidi, ukazovat jim nějakou cestu,
ať už od toho úplného začátku investování, tak třeba i v pozdější fázi, když už je ten klient trochu pokročilejší a podobně. Takže my bychom to chtěli řešit nějakými typy, zobrazovat těm lidem v podstatě typy v oblasti toho, jak správně investovat, ale i třeba typy v oblasti toho, co by mohli doplnit tu svoje investiční portfolio. Kromě toho, tam ale chceme přidat i další informace, které by mohly být pro lidi užitečné. Často se lidi ptají nebo by rádi viděli nějaký ucelený přehled ohledně peněz, které mají v portu. Takže my tam patrně budeme přidávat nějaký graf, který právě ukáže nebo dobře zobrazí to, kolik má kdo peněz v rámci jednotlivých produktů. A tím myslím portfolia, co skládá portu, vlastní strategie, krátkodobá rezerva, případně portu krypto. Ale i pohled třeba napříč jednotlivými účty, kterých vlastně v rámci portu dneska už může mít klient hned několik. Kromě toho klasického účtu je to samozřejmě důchodový účet DIP, eurový účet, potažmo účty na platformách Portu Gallery a Opportunity. A když zmiňuješ ty ostatní platformy, to znamená, že klient vlastně na ty úvodní stránce bude mít náhled i na ostatní platformy? Bude tam mít nějakou, nebo chtěli bychom, aby tam měl nějakou hrubou informaci o tom, kolik peněz tam v podstatě má uloženo. Nicméně, když mluvíš o těch dalších platformách, tak to je třeba taky jedna věc, kterou se teďko aktuálně zabýváme, a to platformou Opportunity, na kterou umisťujeme takové nevšední, zajímavé investiční příležitosti. Nicméně v poslední době už tam toho moc nebylo. Ta platforma stojí trochu mimo ten náš hlavní zájem a upřímně řečeno přemýšlíme, že tak trochu upustíme od rozvoje této platformy a budeme se možná zaměřovat spíš na nějakou integraci postupnou těch jednotlivých investic přímo na platformu portu. Je to i trend obecně ve světě, to spíše integrovat, dávat to na jedno místo, než mít na každou odnož toho biznisu vlastní platformu. Takže to bychom se chtěli tady tomu věnovat. Samozřejmě jde o to, abychom to udělali nějak citlivě. Abychom to nabídli jenom těm klientům, kteří o to mají zájem a třeba nepřehltili ty, kteří přišli pro to skutečně jednoduché investování, okolo kterého to portu vlastně je postavené celé. Jo, znamená to, že se teda v nejbližší době můžeme těšit na portu na nějakou investiční příležitost s Opportunity? Tou první vlaštovkou asi by byl ten nemovitostní realitní fond z dílny Wood & Company, po kterém vidíme poměrně zajímavou poptávku ze strany klientů. Hodně to lidi využívají pro nějaké třeba střednědobé uložení peněz s ohledem na to, jak teďko klesají úrokové sazby. Spoustu lidí mělo hodně peněz na investiční rezervě, teď hledají něco, kde si udrží ten pěkný výnos, který tam měli, a současně to nebude moc kolísat hodnota té investice, a proto se docela dobře hodí právě ten nemovitostní fond. Okay, to zní velice zajímavé, na to se těším. A prozradíš nám ještě nějaký třeba dlouhodobější projekt, na kterém v současné době ještě pracujete? Jeden z projektů, který teďko startujeme nebo se do něj pouštíme, a bude to běh možná na trochu dlouhou trať, je vlastně projekt toho hybridního poradenství. My jsme o tom už mluvili vícekrát, teď opravdu jsme na startovní čáře, kdy se do toho naplno pouštíme. Je to projekt, kdybychom vlastně po vzoru toho, jak jsem o tom mluvil, že chceme být trochu víc tím průvodcem, provázet ty lidi, dávat jim rady, dávat jim tipy, tak tohle do toho pěkně zapadá. Chtěli bychom vlastně nabídnout tu službu hybridního poradenství, která bude spočívat v propojení toho digitálního, onlineového, appkového světa s nějakým lidským elementem, kde bude skutečně lidský poradce a bude komunikovat s jednotlivými klienty, poskytovat jim nějaké rady, nějakou guidance, tipy na to, jak vlastně správně investovat. My teďko jsme ve fázi, kde budujeme ten tým. Ten tým bude zpočátku asi menší, ale pokud se samozřejmě ukáže ten projekt jako úspěšný, tak
ten tým budeme postupně rozšiřovat. Rádi bychom někdy v průběhu letošního léta spustili pilotní režim. A teď vlastně nad čím třeba přemýšlíme je, jaký mix těch jednotlivých služeb do toho hybridního poradenství zapojit. Uvažujeme samozřejmě o nějakém všeobecném investičním poradenství, uvažujeme o možná individualizovanému nastavení portfolia na základě nějakého rozhovoru s možná detailnějším přihlédnutím k potřebám a situaci toho daného člověka. Uvažujeme ale i o nějakých interaktivních webinářích, kde by lidi třeba mohli diskutovat nebo se doptávat v rámci nějakého videohovoru. Uvažujeme i o možnosti nechat si zanalyzovat svoje stávající investice nějakým naším investičním expertem, pokud někdo má třeba ještě podílové fondy od nějakého finančního poradce nebo z nějaké banky, tak se zkrátka podívat na to, jestli to dává ještě smysl, jestli to nějak nezrevidovat nebo jak případně rozšiřovat to investiční portfolio. Takže to byl jenom krátký výčet možná těch oblastí, na které se koukáme. My teď tím, jak ten tým budujeme, tak se vlastně bavíme o to, jak tu službu správně nastavit tak, abychom ji mohli odpilotovat a třeba někdy v průběhu podzimu pak rozjet naplno. Tak jo, díky moc za nahlédnutí takhle pod pokličku produktového týmu a zase někdy příště. Díky. I dnes si představíme dalšího z našich kolegů a dnes je tady se mnou Veronika Čechová. Verčo, ahoj. Ahoj, Ondro. Verčo, i stejná otázka na tebe, jak dlouho jsi v Portu? Bude to 5 měsíců. A co máš v Portu na starost? V Portu mám na starost personalizovanou komunikaci, její maximální využití a efektivní hlavně a s tím související práce s daty a segmentace klientů a tak dále. A co tě na tom baví? Ty data mě na tom baví. Je to spojení analytické části s kreativní, což mně se líbí, že se člověk chvíli může hrabat v těch datech a potom chvíli přemýšlet i v tom, jak například i dle nějakých behaviorálních metod může komunikovat na klienty a třeba zvýšit tu otevřenost a zajímavost textace pro klienty. Mm-hmm. A s klienty komunikujeme o investicích a o financích, tak mě zajímá, jaký ty máš obecně vztah k investování. Já jsem pasivní investor. Takže na správný adrese. Na správný adrese určitě. Právě mám ráda, když se to všechno děje za mě, já se o to moc nemusím starat, jenom se sem tam kouknu, jak se ty investice mají. Mm-hmm. A chvíli jsem se snažila dostat i do problematiky Bitcoinu, ale to jsem opustila a zůstala jsem jenom u tady toho pasivního investování. Mm-hmm. Také, díky moc. Děkuju. A to je vše. Budeme se na vás těšit zase za měsíc v dalším díle naší Portu rychlovky. Hezký den.